Hradská Slavia Třebíč dnes měla na programu další důležité utkání. Soupeřem dnes byla Kadaň. 3 góly dnes střelil Matyš Podlipník, obránce, to se nestává příliš často, proto je to hráč, kterého jsme vybrali, aby dnešní utkání zhodnotil. Matyš, na začátek poprosím o váš pohled na dnešní utkání. Já si myslím, že do utkání jsme vstupili, jak jsme se domluvili. Měli jsme problémy na začátku v našem obranném pásmu dostávat ty puky ven. Pak nám spadlo tam pár gólů a myslím, že jsme zápas zvládli do konce. Dá se říct, že ta první třetina Kadaň hrála, vy jste dávali góly, dá se to takhle charakterizovat? Jo, když se vezmeme minulé zápase, jsme měli nějakou smůlu, když jsme taky my dostávali takové góly, ale my jsme pořád věřili tomu a pracovali na tom, takže dneska se štěstí otočilo a do naše strany. Vy jste střelili 3 branky, to je u obránce výjimečná záležitost. Už se vám to někdy podařilo v kariéře? Myslím, že ne, možná někde v juniorech, ale se nepamatuju. Určitě to bude něco stát, bude nějaká svačinka nebo? No, něco určitě bude a nevím, jsem nový tady, takže jako něco donesu klukem. V Třebíči se vám ale daří střelecky, je to tím, že hodně střílíte, je to váš způsob hry? Jo, taky na tréninku s klukem chladně trénujeme, takže já se to snažím tam vystřelit a dneska to tam spadlo. Před třetí třetinou byl stav zápasu 5-0, ono už to svádí trošku k tomu, že je tak trošku po zápase. Co jste si říkali v kabině, protože Kadaň určitě nehrála do třetí třetinu s tím, že by ten zápas odevzdal? No a my jsme si říkali, že musíme ještě zlepšit, protože že musíme víc zabrat v brávném pásmu, dostávat ty puky ven za každou cenu a že zápas ještě není konec, protože hraje se 60 minut, když tam nějaký neštěstí spadli by možná 2 góly a možná by bylo, jak by to se dalo ještě nějak točit, ale my jsme přesně to odjeli, co jsme se domluvili a dopadlo to dobře. Škoda té jedné branky, neříkali jste si, že by bylo fajn udržet Martinovi nulu nebo pomoct mu s tím? No určitě je to hezky pro brankáře, shout out nulu, ale bohužel no, tam spadlo. Ale hráli jste pozorně v obraně, to bylo vidět, takže ty úkoly jste asi plnili, tak jak jste si řekl. Jo, ty úkoly jsme plnili, si myslím, od prvního do posledního dneska. Tak si myslím, že musíme v tom pokračovat, možná ještě zlepšit to naši obranné pasmo a jdeme dál. Tak děkuju za rozhovor a přeju, ať se daří, aspoň takhle i v dalších zápasech. Děkuju.